Okolo roku 1850 shromáždil německý baron Karl von Reichenbach skupinu senzitivních lidí se schopností vidět auru. V temné místnosti uspořádal řadu pokusů a zapsal to, co citliví lidé viděli, do knihy. Knihu nazval Ódické listy. Domníval se, že objevil nový druh energie, ale nemohl to prokázat. Pozorování totiž ukázala, že tuto energii nelze izolovat. Proniká všude. Jenže, když chybí izolátor, není možné sestrojit měřící přístroj. Ve druhé polovině 20. století zorganizoval výzkum této energie pádr František Kahuda. Šlo o výzkumný úkol Akademie věd. Pro tento účel sestrojil inženýr Aleš Rumler podivný měřící přístroj s názvem Anténa Ruka. Jde o zkratku Rumler Kahuda. Před anténu umísťoval předměty a pomocí virgule měřil na anténě vyvolanou vlnovou délku. Autor následujícího pokusu zavedl standardní podmínky měření na anténě Ruka a po stovkách pokusů dospěl k řadě poznatků, z nichž uvádíme 3. První poznatek je, že vlnová délka nemocného orgánu se liší od vlnové délky zdravého orgánu. Druhý poznatek je, že vlny na anténě lze vyvolat vhodně sestrojeným rezonátorem. Vlnovou délku rezonátoru lze vypočítat a pokusy potvrdily, že na anténě byla zachycena právě tato vlnová délka. A poslední údaj, v přírodě je nastavená právě jedna vlnová délka a v geopatogenních zónách působí jiná vlnová délka. Před více než 20 lety autor provedl mnoho pokusů, které zkoumaly vzájemné působení rezonátorů a jejich reakci na energii, která se projevuje v přírodě nastavenou vlnovou délkou. Tyto pokusy přinesly mnoho poznatků, přispěly k tomu, že bylo možné vypočítat a sestrojit energetické průtokové úpravny vody nebo například přístroj pro kvantovou autopatii. Následující pokus je jednoduchý. Papírový stojánek je vyvážen dřevěným špalíkem, neobsahuje magnetické části ani zdroje jiné energie. Na stojánek se zavěsí magnetická střelka a ta je vyrobena tak, aby reagovala jak s magnetickým polem Země, tak se záhadnou energií, kterou začal studovat baron Reichenbach. Je zřejmé, že tato energie existuje, protože pohybuje střelkou a ta se nikdy nezastaví. Místo střelky je možné použít jakékoliv jiné čidlo z libovolného materiálu, které splňuje podmínky reakce s touto energií a ono se také bude charakteristickým způsobem pohybovat. Pokus ukazuje přítomnost energie, jejíž existence je oficiální vědou zpochybňována. Tato energie má však přímý dopad na naše zdraví a proto bychom se jí měli zabývat i oficiálně. Například proto, že vysokofrekvenční záření, jako je mobilní signál, práci této tajemné energie narušuje a poškozuje. To se projevuje nejen proměnou běžných onemocnění na chronická, ale také výrazným zvýšením počtu diagnóz s příčinou neznámou.